starace, to te stare šedlacke nuti, o to už jem ja sam na valare, to je ište znam zatancovat. Jem či budete znat. To nie, všitko vam zabavime. No, a do peršeho razu mi zahrajce, to ten... Bijan, terka, znate, hop, cup na doline. Čekaj, a sam to se ušem budeš terkat. Však se me da keho najdi. No a keho, ke tu nije keho. To ten stari. No, probujem. Vojku. Vojku. Jo. Posle se zatancovat. O, zatancovat, detko mojo, staroba. Veš dirave, veš dirave, čežoba, čežoba, kore napred kuju, peti zad kuju, jedno križ buduš u skali. Pravda. A to už ne to te kosti, až ne to te kosti. Ej. Jedno križ buduš u skali. Kosti je to te, ale gago križ. Medicina pre starého človeka, už to to mi žaluješ, jak je to tečka mlade. A nie, ty. Dobre, spróbuj. A myslíš, že neznám, co jsi mi hrál? Hop, hop, na líně, trba capa po šašině, ně chodí ku kožlině, trba capa po nože, ně chodí ku kože. No pojď, rozkošníku jedno kryšli dušu starý, když vám řekne, bo já ten řekne, odejde mi vrace, nepodejde. No, hej. Urazí. Thank you.
nie prešiel lákanie pre pána bez dolomala. No podaj sa kok lákania. Chybaj! Budáci! Ovečky na rovi! Thank you.